Petře, odpoledne budete dělat stáje. Jo. Ahoj, mami. Čau. Ruce. Jo. Máte uklizený kola? Jo. Dala vám Lucka nějakou práci? Jděte od toho, já si to udělám sama. A do dne, ať jste doma. A byli nějaký zákazníci na koně? Ne. Tak pojďte, jdeme na ten soud. Tak jo, za chvilku otvírám. Ty se na to koukal minule, no. Jde ti tam prostě do té skleničky prostě málo benzínu, jdou ti tam bubliny, prostě podle mě je to čerpadlo elektrice, co se má ještě nádrži, jo. Tak prostě ti to jde, prostě rozumíš, jak ti to posílá skrz to potrubí, no tak ti tam jdou bubliny a díky tomu ti to cuká. Koně už jsou nakrmený? A kluci už spějí? Jdu spát, budu noc. A jdu za chvíli taky. Jo, sedni si! Ruku dolů, uvolni, jedem! Je to slabý, přátel, je to slabý! Petře, kolena! Já nebudu narovnat! Kolena, ruce ještě, narovnat, paty! Tak jdeme v tom kruku pěkně!
Petr se neumí pohlídat rozestup na tom kruhu. Jedem! Jermo, sedni si! Tak jedem, jedem, ručičky dolů! Kolena, si neumíte použít nohy? Radá se již tady. Ale tři se právě co. Ty jsi to. Jdu spát. Dobro. Dobro. Nebo pičlí teda trochu na předek, ale na to srovnám. To rubí, co? To na stolici to srovnám. Jako právě jste to srovnám. Ne, jako já to bych se... Dobrý den, máte otevřeno? Máme. Posaďte se. Pivo? Jo. Prosím. Díky. Můžu se zeptat, komu to tady patří? Můžeš. Dobrý den. Dobrý den. Paní Kubová? Ano, co si přejete? Hospodě mi řekli, že vás tady najdu. Já jsem si chtěl zeptat na nějakou práci. Práci? Jak to myslíte? No, nějakou práci. Já bych tady hrozně rád něco dělal třeba u těch koní, nebo tak. Jako brigádu myslíte? No, třeba. A co umíte? No, co se týče práce, tak jsem už na několika stacích správcoval. Správcoval? No, tak to musíte umět skoro všechno. No, v podstatě jo. No, pochopte, já si brigádníka na to správce, jak si nemůžu dovolit, takže... Ne, počkejte, já mám stán, já si udělám jídlo na vařiči, já nechci peníze. Vy chcete pracovat zadarmo? Jo. Mně se hrozně líbí, já bych tady prostě nějakou dobu chtěl zůstat. No ale ta práce tady zrovna moc romantická není. Tady, kam se podíváte, tady je potřeba tvrdě makat. Já to chápu. Já vám s tím rád pomůžu. Vy opravdu nic nechcete? Opravdu. A můžu znát vaše jméno? Novák. František Novák. Máme zatím nějaký harampádi, dřevo a tak. Tady máme dílnu. A tohle je stará stáj, tam máme koně. Je, to je hezký pec, co to je za rasu? To je kokr španělka s ohářem. Tady je Minda. Tohle je Alík. Jsou krásný koně. Tohle je Lucka. Ahoj. Čau. Tady nahoře jsou pokoje, u vlašťovek, vzadu za kuchyní spí Marie, záchod, koupelna a tady budete spát vy. To je dobrý, já mám stál. Už jsem řekla. Tak dík. Marie? František, to je naše Marie. Já, my jste se viděli. Marie. Franta. Tak pojďte, pojďte. Marie, pojď, pojď. Vpravo mezi okny fresky. Kost,
trosky, Humprecht. Jako zázrakem se nám zachovaly původní kulisy, protože pradědeček byl nadšený ochotník a nechal ve 20. letech přistavit tenhle ten sál k obytné budově. Originál, opona z roku 25, s Hradčanama. Postupně se z toho stalo kulturní centrum. Odehrála se tady spousta divadelních představení, plesů, bálů, až do 48. Pak to tu obsadili jezeďáci a jak to dopadlo, vidíte sami. To jsou mi kluci, Petr a Jirka. Petr. Jirka. Já jsem Franta, čau. A využíváte to tady nějak? Ne, je tady špatná elektrika a nedá se to vytopit. Tady je náš sad, tady pěstujeme jabka, hrušky, švestky. Ale když se tady na to podíváte, nezdá se vám něco na tom sadu trochu divného? Zvláštní tvar? No, ono je to totiž původně staré slovanské sídliště a pověst říká, že kdo se na vrcholku toho kopečku vyspí... Změní se mu život, ale nikdo neví, jestli k horšímu nebo k lepšímu. Takže si sem v noci nikdo netroufá. Je to tak? Vy tuhle pověst znáte? Tak dáte mi nějakou práci? Myslím, že nějaká se určitě najde. Jsem nakládala já. Hele, vole, co ty jsi zač? Tebe neznám. Ne, to je zvláštní. Co by na tom kurva mělo být zvláštní, vole? Co děláš? Vyber si kartu. To zamíchej. A je to tadle. Co to kurva udělal? To bylo drsný. Fakt hustý. Je to podvodník. Je to kouzelník. Jarmilo! Co je? Pojď se podívat. Co je? Je pryč. Kam zmizel? Mně se hned zdál nějaký divnej. Proč? Mně přišel docela normální. Neměla jsi ho sem vůbec brát. Teď vypadal normálně slušnej. No. Jo, a zkontrolovali jste peněženky? Jsi blbá. Kdo ví, jaký je to kriminálník. Dobrý den. Ahoj. Kam jsi zmizel? Nezlobte se, já jsem si dal sem dozadu do sadu. Já radši spím venku, můžu se umýt? Jo, ale moc necákej, podlaha je schnělá. Jo, dík. Nepomohl bys mi s prádlem? Jo, klidně.
Tohle ještě chvilku vydrží, ale tohle to je potřeba spravit. Tady máš 15 hřebík. Já teďka musím jít na Mindu, v poslední době nějak Janko vatí. Vládneš to? No jasně. Tak jo. A jdeme v tom kroku pěkně. Já si trochu podržím, že jo? Mindo, jeden, rušem. Minda nešlape, Jarmelo. Jarmelo, tak se hni trošku, ne? Jeden, petři kolena. Mě neserte, co já si tady s váma budu lázovat, když to na to úplně kašlete. Za to se nedá vůbec koukat. Kolena, holej, holej nemůžeš mít u hlavy, pro boha. Jaku má břicho. Jeden, Alíku, jeden, když oni chrápou. A díky za oběd. Není zač. Azar. Pivo. Ty nebudeš obědvat? Mm-mm, jednou měsíčně se postím. Chceš zůstat dlouho pěkná mladá, viď? Ty blbej. A odkud chceš? Z Knížmosta. A ty? Zdaleka. To chci taky někam daleko. Jsem chtěla nejdřív do Mladý Boleslavy, ale už jsem rozhodnutá. Jedu do Prahy. Ahoj, kluci. Ahoj. Tak to už jdu. Ahoj. Ahoj. Máme tu novýho pomocníka. To je František. Kuba. Kluci, tohle nechte, seberte si to nářadí. Franta vám řekne, co máte dělat. Ty mi něco platíš? Ne. Pojď na kafe. Hele, prší. Jdeme do domku. Zdrhám. Kam? Je, yeah, tady je to super. Tyjo, to je úplný. Ale to jste si nedělali sami, co? Ne, to nám před dvouma rokama postavil táta. A my jsme mu pomáhali, dokud je to s náma spál. No jenže byl moc veliký, jak jsme si skoro vůbec nevyspali. A taky strašně chrápe, ale bylo to fajn. A kde máte deky a spacáky, už tady nespíte? Ono se blbě leze dolů. No a já vůl jsem uklouhl, jsem zlomil si dvě žebra, no. A máma nám to zakázala. To víte, má o vás strach. To je táta hodnej, že vám to tady postavil. Je, ale nemá furt čas. My jsme to na svalci sami. No a v Praze se nevidíme už vůbec. On poslední dva roky furt jenom maká. A co dělá váš táta? Prodává klavíry, nebo co? Ze začátku to bylo dobrý. Koupil minu salíkem, zbudoval hospodu a strhnul starou vomítku. No a pak se to nějak zaseklo. A je furt nervózní. Děkuju. Jdeš pak Vašťovkám, přijdeš? Jo, jo, hned jsem tam. Počkám na tebe. Mhm.
Opravdu musíš, že tě teprve sobota. No, opravdu musím. A v týdnu přijedeš? Já musím do Hradce, do Kraslic, do Hořovice, já to prostě nestihnu. Ale o víkendu určitě dorazíš. Jo, to jo. Tak pa. Klukům jsem pusu dal. Ahoj. Já. Nazdar, Františku. Zabijou. Je mrštnej. Jenom si hrajou. Tak co mám dělat? Mám mu to snad zakázat? Teď je to jeho jediná radost. Odpoledne se mnou doděláte stáje. A teď už jsme to vyvezli. Ale nevyslali. Já na to jdu. Už jsem to dlouho nedělal. Ten pes ty koně ruší. Jsou tvoje písničky? Jaký písničky? Ty, co si večer zkoušíš. Jak to víš? Vzadu je to slyšet, pěkně zpívá. Já vím. Ty jezdíš asi taky dobře na koni, vi? Jo. Budu tě trénovat, jestli chceš. Dík, nechci. Proč, bojíš se? Nesnáším, když na mě někdo řve. Jak řve, kdo řve, jako já řvu, jo? Ty tvarohu, měkej! Je, ahoj, šuby. Dlouho jsem tě neviděla. Můžu ti uházet koně? Jsem sama, jak kůň bez stáda. Jsem sama, dobrý den. Mám nerada. Jsem jako brousek bez nože. Tak kdo mi, Bože, pomůže? Jsem jako bez zdi zednice, jsem jak bez ledu ledenice. Ještě pivo? Kam jedeš? Daleko. Jsem rok bez léta, bez jara. Jsem mlýn, co nikdy neklape. Tak dej mne na své kanapé. Jsem prázdná síťka na své. Tak se zase někdy stál. Jsem jen guláš bez segeje. Jeden den on přijede a celou si mne odvede. Muž, co jde rázně do boje a má je ostré náboje. Však zatím jenom čekám dál a touhou dlouhou umírám. Jsem sama jak kůň bez stáda, jsem sama, to mám nerada. Jsem plachetnice bez moře, tak kdo mi, Bože, pomůže? Jsem jak bez skladu skladnice, jsem jen bez tvaru tvárnice. Yeah.
je dobrý. Jdem si házet. Hrál jsi někdy baseball? Ne, házej. Nemáš rukavici? No co? Házej. Bez rukavice to nejde. Proč by to nešlo? Házej. Jak chceš. Au! Au! Takže bacha na tři. Raz, dva, tři. Kvůli to už bolet nebude. Jste se zbláznili, jakou ránu. My jsme tě varovali, že bez rukavice to nejde. No a takovou prdu jste snad nemuseli. My se jen házeli. Tak já to mi neříkej, jestli ten debilní míček dá hodit ještě rychlejc. Kdybys viděl nadhoz, tak utečeš. První pomoc. Taky. To bys koukal, jak rychlej může míč být. Vy to nějak hrajete? No jasně. Já jsem žáka pětiletou škaredou, ale nemůžeme tady na stolce moc trénovat, protože se nám v trávě ztrácejí míčky. Tak si hážeme jenom na dvoře. No vůbec je tady nuda. Proč nuda? Máte tady koně, můžete se koupat. No, já bych za celý léto změny nesles, ale Lucka nás tak buzeruje, že jsem se na to vyprl. A koupání už je taky nuda. Táta nám před dvouma rokama koupil loď, ale ještě jsme se nesvezli. Loď, jo? Jo. No a bruslit tu taky nejde. Bruslit? Prostě další otravný prázdniny. Loď, míněno, pojď mi dát pusu. Dej mi pusu, pojď. Kluci, nechte toho a pojďte na piliny. Čop, jeden, čop. Já jdu řezat ty krajinky. Františku, vybílíš ten box. Došla barva, paní Kubová. Tak nejdřív pojedeme do Hradiště, já stejně potřebuju štuk a dlaždičky. Pojď, pomůžeš mi, pojedeš se mnou. Ale včera si říkala, že dneska pojedem do Drábských Světniček. To už ale dneska, Jiříčku, nestihneme. Já jsem ráda, že jsme sehnali ty piliny. To nejde. To zvládnete. Cože? Až příští týden. Jo, na jídlo ještě něco mám. Jo, sena je taky dost. Tak ahoj. A jedem zpátky. Stalo se něco? Jo, došly nám peníze. Můžu vám poradit? No to jsem teda zvědavá. Piliny jsou hotový, co dál? Tak kluci, vzhledem k naší finanční situaci vyhlašuju až do odvolání zastavení všech prací. Skvělý! Petře, můžu si vzít míček? Jo, na co? To je překvapení.
Tak co? Dobrý? Super! No, funguje to. Ale chlapi, cukráři přijeli. Co je to za klepeto? To není klepeto, to je baseballová rukavice. No, baseball, to znám. To je, jak se mlátí tím klackem do toho míčku. To není klacek, to je pálka. To je asi dost těžký se trefit tou pálkou do toho míčku, co? No jo, ale úplně nejtěžší je ten míček chytit. Co by na to mělo být kurva těžkýho? A už jak jsem byl v kriketáku nejlepší. Hele, saď se o 2 kila, že když ti tady Petr hodí, tak to nechytneš. Jo. Tak o kilo a házet bude tohle mrňavej. Ty ale nemáš rukavici. Bez rukavice to nejde. Na tu vaši rukavici a kašlu. Jdem. Jak chceš. Parchant jeden, ty vole. S tímhle se na basmu zahraje. Ať to, že dává takový prdy, ty vole. Tak si ale mrzíš. No ty udrženo. Ale jsi fakt dobrý. Já vím, no. Tady máš to kilo. Tak díky. Jsem už čekal, že to chytneš. Jsi dobrý. No to kilo jsem se na tomu vysel. Marie, dej nám ještě jedno. Koupil to blbeček, co? Jirko, to byl tvůj životní nadhoz. Mě ho bylo líto. Jak líto, když tě to stalo 100? Já jsem si to kilo užil a nemyslíš si, že mu ho nechám. Tak to uděláš. Uvidíš. Já bych tu spal. Dneska jsme hráli baseball a zítra vyřešíme spaní na stromě. Kluci, domů! Jo! Teď budete hodný, ráno brzo stáváme. Už jdeme spát, maminko. Mám si vyčistíme zuby. Dobré ráno, madam. Vyše snídaně, madam. Tak o co jde? Kluci, jste se snad zbláznili, slezte dolů, když spadnete. Mami, neboj, z tohle nespadneme, ani kdybychom byli rozespalí, Bůh ví jak. A nepřetrhne se to? Nebojte se, to udrží těžší váhy. Co to je? Dokud si to nevyzkouším, tak nic, Marie, jdeme. Mami, už toho nech a pojď se koupat. Nemůžu, musím jít vařit v oběd. Na to se vybodni, namažem si chleba. No v žádném případě. Máš jedno, dítě to stejně jen hmota. Někdy mi to len tak nechutnalo.
Jarmilo, položila jsem ti kavalety a ty jsi zmizela. A promiň, já jsme se byli vykoupat. Ale takhle se jezdit nenaučíš. Ale mě už to ale stejně nebaví na té jízdárně, abych tě jít na výšku. Já taky. V žádném případě ještě jste nezvládli základy. A zítra v 9 bereme Mindu a Alíka a jedeme s Peťou na výšku. V tom případě se mi ruce. Dobře, nalo jsem to. Ne, v pohodě. Skvělý, mami. Kluci, jedete s náma? Jo, jo. Tak si vás hlaječku, a někdo tam bude první. To není fér, posilnice je to dvakrát delší. To musíš máknout. Tak, jedem. Tobě se chceš šlapat? Mně teda ne. Cože? Je to super, jak jsem opravil. Pecka na svíčce. Tamhle je Boleslavský komín. Tamhle je Bezděz. A tamhle je Velký Písečák. Tam má táta loď. Vodu loď. Takže už jste tady? To jsme si asi nějak zajeli, ale teď to vezme přes Boseň a to nemají naději. Jdeme, Peťo, pojď. To nemáme. Tak jeďte. Že už jste tady. Vy jste tady dřív než my. No, to nekudy jste jeli. Mákli jsme, brácho, mákli. Tak už to vyklopte, ne? A co? Co vyklopte? No teda, já jsem si hned myslela, že v tom něco je. Teď nefungovalo, jak to, že jste ji opravili? František ji opravil. Ty nejezdíš na mopedu? Ne. Proč, bojíš se? Sakra.
se ti moje růže? Jo? Potřebovala bych to tady trošku zalej. To je dobrý, já to pak udělám, nech to tady. Jo? Díky. Hele, a proč spíš zrovna tady? Mně se tady líbí. A ty neznáš tu pověst? Právě, že znám. No to se nebojíš? Ne. A odkud vlastně seš? Víc jsem ti to říkal. Zdaleka. No já myslím, ale jestli z Hradiště, nebo z Boleslavy, nebo z Brna. Co ta tvoje Praha? Se tady nějak zasekla, nebo co? Tak zkus přespat tady, třeba se něco změní. Tady jo, v noci, v sadu. Jsi zbláznil. To teda nikdy. A vyhrála jsem a nemusím vařit večeři. Marie, utopen se všem! Tyjo, to už je snad po pátý, co jsem dneska prohrál. To víš, když to neumíš, tak to nehraj. Ale mladý, kouzlit to by ti šlo, viď? A co takhle nějakou pořádnou hru? Třeba Mariáš. Ale to už jsem nehrál asi 13 let, do toho nejdu, chlape. Neboj, my to taky moc neumíme. No tak jo. Ale už si to fakt nepamatuju. Neboj, rychle si vzpomeneš. Do prdele, končíme deserom. Tak to sečteme. Marie, napiš mi to, příští pátek beru. To je dobrý, já to zaplatím. Jdeme. Hele. Ty jo, to čumím. Fakt hustý. Dobrý. Co budeme dělat zítra? Už mám plán.
Nedělej to. Musím. Chce ještě někdo čaj? Jdu do stáje. Kluci, dojezte to. Jak prodat solec? Prostě sem už nebudeme jezdit. A co budeme dělat? Třeba pojedeme k moři, jste vždycky chtěli. Ale tam není moped. Ani Mína s Anikem. Septonek z gázu ob vás. Co jste vy, pitomci, dělali na silnici? Tam nikdy nikdo nejezdil, jenom policajti a autobus. Podrž. Kde teda máme jezdit? Nikde, počkáte si až do Prahy. Lucko! Já jsem říkala, že to nezvládne. Ty jsi spadla tak někde ve straně za koupaliště. Jo. Paní Kubová! Paní Kubová! Paní Kubová! Paní Kubová, jste v pohodě? Co je vám? A nic. To je dobré. Co vás bolí? On nám ten statek fakt prodá. Co budeme dělat? Já nevím, pojďte domů, něco vymyslíme. Pojďte.
Dare? No a kde má pan Kuba rodinu? Jsou v knižnici na nákup. Promiňte, trochu jsem se zdržel. Prohlídli jste si všechno? No máte to tady moc hezký, takže já si myslím, že my se asi tak zhruba za týden stavíme, takže zbývají jenom ty koně, ale to si myslím, že jsme probrali, tak půjdeme. No ale tu už bychom se zastavili s takovým předběžným návrhem kupní smlouvy k prvnímu na připomínkování. Dobře, dobře. Naschledanou, děkuji. Naschledanou, děkuji. Naschledanou. Musíme prodat koně. Sežeň kupce. Ne. Lucko, hele, seš zkušený koňák. Máš styky. Ne. Víš, koho sehnat. Já prostě chci sehnat kupce na minus a líkem. Já to potřebuju prodat. Mladý muži, za týden vám brigáda končí a ty, Marie, ty si musíš najít jinou práci. Se nám změní život k horšímu. Já do toho jdu. Horší už to být nemůže. Jdeme. Jdu spát. Já taky. Dobrou noc. Jo, pane Kuba, kdybychom si sem nějak předpolednem přijeli s tím lečňákem a odvezem si je. Dobře,
Já myslím, že i cena je v pořádku. No, takže... jak říká tady kolega, všechno je to v pořádku i s tou cenou, takže my se tady zastavíme, jo? Dobře, tak jo, tak jsme domluvení, nashledanou. Díky, pane. Já vás odvezu, pojďte. Díky. Ali, šup. Hodnej. Co blbneš? Byl tu tvůj manžel, v poledne koně odvezou. Manžel? Jak odvezou? Nikomu je nedám, prostě zmize. Jedeš se mnou? Kam jedem? Uvidíš. Šuby, potřebujeme schovat koně. Pojďte. Já opravdu nevím, kam zmizel. Nic tak není, že nám to nezvedá, tak já nevím. Tohle to se mezi slušnýma koňákama nedělá, pane Kuba. Já vím. To je hodně neseriózní, pane Kuba, víte? Hodně. Co neseriózní? To je nefér. Tak promiňte. Promiňte, to nespraví. Můžu? Karty nehrajem. Ne, já nechci hrát karty. A jak potřeba chlapi s něčím píchnout. Jo, a to jako s čím? A když mi pomůžete, tak vám za to něco dám. Jo, a co vole? Dejte to tamhle někam. No, tam. Co to tam provádíte? To je tajemství. Thank you.
to je skvělý, můžu pozvat kámoše. Já taky. To by se mohli chodit lidi, ale to se nestane. Jdu se natáhnout. To vidíš, dobře kreslíš. Kluci, Lucka říkala, že nejbližší kopírka je na městském úřadě v Kněžmostě. A neprozradil jsi nic? Ne! Bude, kdybys to viděl, ty tady určitě nejsou naposled. A kde se tady vůbec vzali všichni? Kluci rozvezli letáčky, přijeli z Kněžmosta, z Míchova Hradiště, ze Sobotky, dokonce i z Mladý Boleslavy. Z Boleslavy? No a co v zimě, vždyť to nevytopíme ten sál. To nemusíme řešit, pohybem se zahřejou. Bude to fungovat? Určitě, věř mi. Tak jo. Jarčo, trošku se narovnej, ano. Petr, ruce k sobě, ano. Tak je to správně, hezky holeně, soustřeďte se na koně. Hezky vnější holení, vnitřní. Hezky vysedám kontrolovaně, ano, žádný padání do sedla. Tak. Žádná chyba není vidět, když už se udělá. Tak musí být maskovaná. Jdu se zbalit.
Pomůžeš mi? Petr si trošku zmenší kolečko, Peťo, zmenší si. Aby mína nešlápla líka, tak, výborně, ano. Františku, měj se moc hezky. Děkujeme za všechno. Naschranou. Tak čau. Čau. A dík. Není zač. Čau, Franco. Nazar, hele. Na. No, díky. A co ty? Já tady ještě asi rok zůstanu. Nechoď. To nejde. Víš, kolik ještě potřeba spravit statku? Tak čau. Čau. Františku?